Ahoj, já vás vítám u druhé části našeho cosplay rozhovoru s Romanem Stanaktem, majitelem cosplay shopu. My jsme si v té první části tak nějak nastínili jeho cosplay historii, jak začal s podnikáním, proč otevřel cosplay shop. No a nyní v té druhé si tedy zodpovíme, jak on vnímá českou komunitu, jaké jsou jeho další podnikatelské záměry a co by třeba doporučil cosplay nováčkům. Pojďme se podívat. Tím, že zmíním tu komunitu, dávám to prostor, jako, jak ty vlastně tu českou komunitu vnímáš? Já českou cosplay komunitu vnímám jako několik jako, jednotlivých táborů, který nějakým způsobem jezdí na různé akce, ale zároveň jako se hrozně protínají. Mm-hmm. Já bych řekl, že jsem jako dost uprostřed, protože prostě pro mě je stejný kon Comic Con, Con Morhen, Anime Fest nebo tak, jakože potkávám tam dost často stejný lidi, nebo podobný lidi prostě, ale zároveň jsou i lidi, kteří se jako neprotnou nikdy prostě, jo, kteří jsou tady na Comic Conu a na Con Morhen nikdy nepůjdou nebo tak. Takže jakoby je těžký to nazvat jako jenom jednou komunitou, protože prostě jich je několik, jako jsou to různý jako tábory a všichni u mě nakupujou. Jsou prostě lidi i teďka, je velká komunita lidí, kteří vlastně si kostýmy nevyrábí. Je to, začalo, hodně se to normalizovalo za poslední léta. Prostě si koupí z Taobao nebo z AliExpressu prostě celý hotový kostým. Natočí si v něm content na TikTok, na Instagram. Prostě Já proti tomu vůbec nic nemám. Je to super, asi je to možná i směr, kam se třeba i v budoucnosti budeme ubírat. Jakoby taky nandáme nějaký hotový kostýmy pro lidi na komikony a takhle, aby prostě mohli si přijít a koupit si něco před komikonem a nemuseli se a cítili se, že zapadají, protože už jsme měli jako zákazníky, kteří přišli. Jmenuje se to cosplay shop, oni si mysleli, že si tam koupí celý cosplay. Prostě. Mm-hmm. Jo, takže tohle to mě jako trošku navnadilo. Počkej, to nemáte, jo? No, máme teďka jeden kostým celý hotový, protože to byl takový jako výstřel, jestli se to právě jako uchytí, protože jsem očekával popularitu Bleache. Očekával jsem popularitu Bleache, takže jsem nakoupil vlastně jakoby Bleach kimono s tím, že se prostě budou prodávat za normální cenu prostě. Vlastně z AliExpress to možná koupí stejně draho jako u nás, takže. Takže jakoby, já to zopakuju, u nás prostě jakoby všechno koupíš jako nejlevnější, co tady dá. Já bych klidně jakoby někomu navrhu challenge prostě, jestli někde něco najde levnějc, ať mi to jako pošle, my to price matchneme, vlastně není jako problém. Jo, jakože tohle je věc, kterou prostě chci držet. Já nechci vydělávat na lidech, kteří jsou mi blízký, nutně, jakože rád se uživím, samozřejmě, prostě jako je to business, bavíme se tady o podnikání, jako něco jíst musím, ale prostě, když můžu, já tu komunitu strašně rád podporuji, jak říkám, dávám lidem věci zadarmo a tak, takže se snažím, ale jsou tady jako jistý jiný stránky, obzvlášť to začneš vnímat třeba v porovnání s švýcarskou cosplay komunitou, který jsou prostě obrovská, jako rodina, prostě oni mají trička, prostě Swiss Cosplay Family, jakože koho jste tady viděli, jakože chodit ve stejném tričku, že by se hlásil jako ke komunitě, prostě, jo. Kdo se tady vlastně jako hlásí ke komunitě, jako v České republice, jo, že jako jsem otaku, jsem člen cosplay komunity, jako jsem, ale by default, jakože neříkám, já jsem velkou součástí české cosplay komunity, nebo já jsem velká osobnost velké cosplay komunity, to nikdo neřekne, prostě, jakoby. My jsme tady na to narazili zrovna v tom minulém díle, když jsme srovnovali právě ten Unicorn a že jako to prostředí se narovnává velice, velice pomaličku. Že i v rámci třeba toho půl roku, co my natáčíme, když jsme to řešili na začátku, když jsme srovnávali nejprve Anime Fest a Comic Con a že tam nějak jsme zabrousili právě do té veřejnosti a teďka od těch 6 měsíců později, kdy to člověk trošku víc vnímá, že to prostředí se narovnává pomalej. Že už ti účastníci nebo návštěvníci Comic Conu, vezmeme teďka ten pražský, nebo pražský brněnský, že si na to zvykají, že to je prvé, se to nějak normalizuje, že lidi jsou v kostýmech. Nevidím to ještě v následujících letech, že by se k tomu lidi hlásili veřejně, cosplayeři. Spíš ten prostor je větší v tom onlineu. Tam se na to už ne... Tam se sice otvíráme větší kritice, ale Tam je to mnohem, mnohem přirozenější než v tom civilu. Dobré, nebo úplně jednodušší srovnání by bylo v tomhle ohledu, když jedeš na kon v kostýmu, což je něco, co jsme tady taky řešili. Zajímalo mě třeba to srovnání jako s vlastním Švýcarskem. Jestli tam ti lidi mají lepší zpětnou vazbu, nebo nemají třeba špatné zkušenosti ve srovnání s tím, když jedeš tady třeba po Brně, po Praze v kostýmu. Věřím, že teďka si jako aktuálně to nebude úplně dobře jako vystřihnout, říct. Ale no, poptat se těch lidí jako něco...
Jo, asi nedokážu jakoby říct, protože jsem se jich neptal, ale prostě rozhodně, jak ta akce byla velká, prostě tak celé to město bylo zavalené jako cosplayerama, nepřijde mi, že by na to byly nějaký špatný ohlasy. Ale můžu se zeptat někoho, jestli existuje něco jako divno lidi v MHD, prostě ve švýcarské etice. Ale řekl bych možná, že asi ani ne. Jakoby mně přijde, že Češi jsou tomu toho trošku konzervativní, jako je to asi vidět i na normálních médiích, že přesně skupiny jako divno lidi v MHD nebo cokoliv, co se vybočuje z normálu, tak prostě dost často bývá jako nějakým způsobem koukaný jako zhora na to prostě, ale hodně se to normalizuje, jakoby ta změna je, jako je hodně cítit, že i lidi, co k nám přijdou na obchod si pro balíček prostě do pakety nebo do něčeho podobného, tak jako koukají a to tady prodáváte? A to je pro ty lidi, co chodí na ty komikony. A to jako by nějaká, nevím, 60letá babička před 5 lety, že ho neřekla nikdy, prostě jako nevěděla by, co to komikon je, protože jediný, kdo věděl, co je to komikon, je Franta, co bydlí na vesnici a kouká na Big Bang Theory, prostě jako je. S chloukostí ten Big Bang Theory mě taky napadl. Myslíš, že našemu koníčku pomohl nebo spíš uškodil? No 100% pomohl, jako já si myslím, že ten koncept toho komikonu, který existuje teďka tady u nás, Comic-Con Prague, prostě, tak je to, na co chodí lidi, kteří doufají, že zažijou to, co popisovali v Big Bang Theory. Prostě. To je ten princip toho, bez jakýkoliv negativní konotace, bojíme se o tom zase pojistý, toho komerčního konu. A je to prostě úplně v pořádku. Jo? Prostě pro mě je to třeba ten důvod, proč mám Comic-Con rád, tak je právě kvůli tomu, že to je pro mě ten největší styk s tou veřejností. AF-ko mám rád proto, protože tam mám prostě ty lidi z té komunity. FF-ko mám rád prostě proto, že to je taková jako uzavřená komorní akce a tak dále. Nebudu jmenovat prostě x dalších konů. Konmorhen, nebo prostě Blavikon, protože to já nevím, třeba prostě zaměřený zase na Zaklínače. A ten Comic-Con právě kvůli tomu, že to je pro mě jako největší styk prostě jako s veřejností. To dává smysl. Mně třeba přijde v roce 2015, když jsme byli na MCM-ku, protože jsem vyhrál soutěž Eurocosplay, prostě kvalifikace, byl jsem tam na Eurocosplay. To, co jsem hodně vnímal, je, že tam byly třeba Guardians of Galaxy, byly hrozně populární a chodilo tam stovky Star-Lordů a byly to prostě, nevím, byly to takový ty župany prostě, nebyla to moc dobrá látka, nebylo to prostě kožený kabát, byl to jakoby nějaký jako župan potisknutý jako Star-Lordů v kabát a lidi tam chodili jako prostě každý týpek, druhý to tam měl prostě, jo. Dneska máš takový ty různý mikiny, co vypadá jako Deadpool, jakože na půl cosplay prostě nebo tak, a to tady jsem tam někoho vidí, třeba můj brácha to hrozně nosí prostě nebo nosíval, ale mně přijde, že třeba tady ty jako rychlo kostýmy nebo tak se tady neprodávají moc tolik, prostě, aby byly jako rychle dostupný. Takže ten člověk, který normík, Franta z vesnice, co chce jít na Comic-Con, tak si to vlastně jako třeba předem si to nekoupí z toho AliExpressu nebo Taoba a když to chce koupit ten týden před Comic-Conem, protože to teprve začíná řešit, tak to nemá kde koupit. Takže to je třeba jako pro nás potenciál, kam se posouvat s cosplay shopem, protože kde to schánět, když chceš jako jít v cosplay, než na cosplay shopu. Že? Ale přijde mi, že spousta těch lidí, kteří jdou na ten Comic-Con, aby zažili to z Big Bang Theory, tak chtějí zažít to z Big Bang Theory, takže by si ten kostým na sebe taky klidně vzali, ten kupovaný, protože nutně nemusí vědět o tom, že se vůbec dá vyrobit. Že jo? Tak v Big Bang Theory se taky, že jo, právě řeší právě ty kupovaný kostýmy, že jo, tam nevidí, že jo, tu výrobu. Tento díl se mimochodem velmi omlouvá všem Frantům, co by měl. Já mám můj strejda je Franta z vesnice, protože to říkám, takže... Doufám, že jich moc není, já nechci ještě dostat podržce na Žižkovi. Zůstaneme ještě na malý okamžik u té komunity. Ty jsi to zmínil i tady v jedné té odpovědi předtím, že teda občas ti přijde člověk, který si chce udělat svůj první kostým. Co bys tady těmhle začínajícím cosplayerům, jen co bys jim poradil, nebo je opravdu vhodné jako první kostým vlastně mít komplet vyráběný? Já bych určitě poradil všem nováčkům, aby si vyráběli vlastní kostým i na první akci, protože mi to přijde, že na to budeš víc pyšnej, že se jako poučíš z těch chyb, tak nějak jako si to podle mě víc užiješ. Ty jsi první kostým vyráběl? Ale těžko říct, co byl ten první kostým. Úplně první, co jsem tenkrát dělal, tak byla nějaká jako hodně rychlo verze Logana Wolverina, ale dejme tomu prostě jako na první akci, Madvík, jsem si jistý, tak to byl Nathan Drake a na něm, kromě toho jeho konvenčního oblečení, tak bylo samozřejmě jako x věcí jako vyráběných.
Hele, asi tě vlastně jako do toho skočím nebo doplním, tak já se vlastně jako souhlasím. Myslím si, že to je spíš jako o tom, nebo že to není o tom, jestli to jako vyrábět nebo ne, nebo kupovat, mm-hmm. ale spíš jako OK, vyrábět, cajk, spíš asi jako najít tu správnou míru. Jo, mm-hmm. Možná tak jako u každého tvůrčího projektu nesnažit se prostě hned vyrobit úplně jako totální megalomanskou mm-hmm. věc, ale najít si prostě tu správnou míru. Znám to prostě i kdysi z herního vývoje, tam byla prostě běžná klasika, že každý hned chtěl vyrobit prostě MMORPGčko a podobně, ale prostě na poprvý bys měl si dát nějaký jako rozumný cíle. To je asi možná jako to, co si myslím, že jako fajn v tom najít tu správnou míru, jo. Aby tě to nestihlo dřív odradit naštváním, než to doděláš. Asi bys neměl začínat jako celým Ironman buildem, prostě jako pokud si na to věříš, nebo pokud máš nějaký zkušenosti, prostě seš prostě zručnej, tak jako to klidně zkusit můžeš. Umíš ale třeba vyrobit obloukový reaktor. Jo, jo. A velmi rychle tě to může demotivovat, podle mě. Jo. Takže co mě hrozně bavilo na začátku cosplayování, nevím, jestli to měli podobně, já jsem konzumoval takovýho YouTube, prostě já jsem koukal na Kimpatsu tutorial, hlavně předělal i Dota věci, jakoby ona dělala Queen of Pains Doty, takže tam jsem se naučil jako jak se pracuje s Warblou na těch jejich tutoriálech. Pak samozřejmě jsem prostě objevil Kamui a najednou prostě jsem zjišťoval, že existují materiály, o kterých jsem vůbec nevěděl do té doby. A bylo to prostě pro mě úplně, já si pamatuju, to byly Vánoce, takže to je v podstatě 10 let zpátky přesně skoro. A koukal jsem prostě na videa jedno za druhým, jak se vyrábí tohle, jak se dělá tohle, jak se sandwichuje Warbla s pěnou. Co je to pěna, jak se to řeže, jak se to řeže pod úhlem. A pamatuju si, jak jsem byl hrozně frustrovaný, že nemůžu jít a koupit si to prostě. Já jsem nevěděl, co mám dělat, že jo, prostě, jakoby já jsem nevěděl, teď bych šel na www.cosplayshop.cz, ale prostě, jakoby nevěděl jsem, co mám dělat, tak jsem prostě šel do Teska a koupil jsem si karimatku, že jo, prostě, a jako klasika, a zkoušel jsem to z toho, že jo, a teď jsem to testoval, a teď jsem zjistil, že ten chemoprenatý porezní karimace nedrží úplně tak dobře v těch hranách, prostě, jo, ale to bylo skvělý, a bylo to, pro mě to byl jako takový pěkný experiment, asi jsem měl, mě bylo 23, asi jsem měl jako dost rozumu na to, že třeba kdyby to nevypadalo dobře, tak si to jako nevezmu, nebo je moje nějaký jakoby takovýhle cítění bylo takovýhle, ale myslím si, že není žádný shame v tom buď si cosplay celý koupit, třeba si něco vyrobit, nebo si ho klidně jenom celý koupit a nosit to tak, ale fakt jako hrozně cením lidi, kteří prostě na první kon si vezmou klidně i něco jenom jako ze skříně, prostě víš co, jakože z Harry Pottera kostým, prostě Closet kostým, prostě jenom jo, nějakou jo. Šálu z Miazelu nebo něco takového, to mě hrozně baví, tak to jako fakt mě to baví. A pak když vidíš, jakou radost mají z toho, že si třeba vyrobili tu hůlku, jo, že z nějakého klacku nebo tak, ale prostě udělali si tu hůlku sami a jako řeknu, to je super kostým a oni, a mám hůlku, kterou jsem si vyrobil sám, tak jsem jako, že to je ono, proč to dělám. Ta radost, když to, slyšíš to nadšení si lidí, já jsem to sám vyrobil. Není horšího člověka, který sere na něco, co někdo vyrobil s nadšením. Vždycky, když někdo pokazí to nadšení, já jsem volal, že to říkám takhle explicitně, to je podle mě úplně nejhorší sorta lidí. Jo, jako nemá smysl šlapat po něčích snech nebo radostech, prostě, to je naprosto zbytečný. Celkově jako, nevím, já jsem asi dospěl za posledních 5 let, ale jako celkově šířit jakoukoliv negativitu mi přijde úplně zbytečný. Je dobrý být kritický k sobě, k ostatním prostě nějakým způsobem, ale šířit, nevím, pomluvě nebo prostě někomu šlapat na kostým prostě jako, že není dobrý nebo není podle předlohy nebo tak, teď je to jedno, hlavně, že o to baví, ne přece. Já jako osobně, co dělám na konech často, nebo to je, že si vyberu nějakého cosplayera, kterýho byste asi jako dokázali všichni objektivně říct, že třeba nemá úplně nejhezčí cosplay nebo tak. A jsou prostě, ale je to třeba postava, kterou mám rád, prostě nebo něco takového. Já si toho cosplayera vyfotím, cosplayerku vyfotím a dám se ho na Instače, tak no, prostě. Já nemám největší reach, ale mně přijde, že i tak toho člověka hrozně potěší, prostě, když máš ještě jako cosplayer, co má 4000 a dělá takový velký věci, jako já prostě zazdílí. A tohoto mě, jako tohoto je takový moje malý teďka mise, prostě šířit tuhle tu pozitivitu, prostě dělám to skoro na každém koru, na kterém jsem. Dělal jsem to hrozně moc v Americe, jako třeba i naživo s těma lidma, že jsem fakt jako chtěl k ním přijít a jim nelžu. Já to není jako, že bych si vymýšlel, hledal na tom, co je dobrý. Ale, nebo takhle, hledám, co je na tom dobrý a to jim vychválím. A když prostě třeba z nich cítím, že můžu jít jako i dál, tak jim prostě řeknu, a tohle to by se mohlo zlepšit. Ale nemá smysl vůbec v našem jako nastavení tady toho dávat jakoukoliv jako negativní kritiku podle mě. To nikoho nikam neposune. To je strašně dobrá mysl. Pokračuji v tom. Díky. To, co říkáš přesně s tím sdílením dál, to je jeden z těch velmi
příjemných nebo motivujících zážitků, který jsem měl, když jsem začínal já. Ještě ani ne s Instagramem, ale tehdy ještě na Facebooku mě objevila Joan Cosplay. To je poměrně velké jméno v komunitě. A když ona mi začala snad, jestli budu jenom lajkovat nebo komentovat příspěvky, a říkám, tyjo, někdo, kdo to dělá dlouho, dělá to lépe než já, absolutně bez pochyby, dokáže se mu líbit moje práce nebo nějakým způsobem ji ocenit, to bylo extrémně motivující. Jako přiznám se, to byl jako boost tehdy. A od té doby mám teda jako samozřejmě strašně rád. Je to motivující, je to validující. Prostě jakoby já jsem měl i folder, kde když mi někdo třeba odpověděl nebo někdo mi komentoval jako moji fotku, tak jsem si to vždycky screenshotnul a dal jsem si to tam, když to byl někdo, ke komu zlížím, prostě víš co, nebo Jessica někde mi prostě odpověděla na komentáři, prostě tak jsem byl jako, to musím vyscreenshotovat prostě, jakože měl jsem z toho hroznou radost a tyhle ty jako vzpomínky si hrozně jako držím blízko prostě a ženou mě jako dopředu v podstatě, jo. Jakože já si nemyslím, že jsem nějakým způsobem velký, ale když jsem byl menší, tak tyhle ty interakce pro mě hrozně moc znamenaly, tak se to snažím prostě jenom předávat dál, jako je teďka. Takový hezký sociální achievementy. Jo. Hmm. Cosplay pořád tvrdím, že je o pozornosti a o nějaké validaci. Tohle tomu rozhodně pomáhá, ale i kdyby nepomáhalo, tak rozhodně to neubližuje. Hmm. Za mě palec nahoru. Na začátku ty zmínil, že těch podnikání máte víc. I s ohledem na to, že teda je riziko, že jenom cosplay show vás neuživí. Tedy já se zdám naprosto otevřeně. Romane, co tvoje koule? Lesklý 12 cm každá. Jsou docela drahý, ale na to si lidi už zvykli snad. Kdybych to citoval, nebo kdybych parafrázoval tvého spolupracovníka, toho člověka, který s tím nápadem částečně také přišel, jestli se nemýlím. Vy máte koule skoro za litr. Teď já mám za 1200, no. Tak hlavně je to ruční práce. Je to ruční práce, no. Jakože... A každá je unikát. Každá je unikát, je to tak. Hmm. Ale máme, teďka vlastně děláme, jako, teďka máme jako jednu menší, jednu větší prostě variantu, no. To je prej v přírodě naprosto normální, říkal můj doktor. Doktor. Teď tomu máme ještě takový, já bych to nazval kopule v takovém jako falickém tvaru prostě. Aha. Do ní dobře. Taky naplněný. Prodáváš je v nějakém setu? Nebo? Ne, ale je dobrý nápad to vystavovat takhle. Ten biznes se tady nazývá Pokédoms. Děláte pokébaly přímo s Pokémonem uvnitř, na kterého je vidět v jeho přirozeném, de facto přirozeném prostředí. Jak jste s tímhle nápadem přišli? Je to něco, co tady lidi dělají už nějakou dobu a nebyl to jako můj originální nápad, jenom jsem to viděl, už je to fakt dlouho, já si myslím, že to je třeba 5 let, co jsem to prostě někde viděl, jenom tak jako zlehka prostě, nebo z dálky a říkal jsem si, že to je něco, co bych asi dokázal taky, nebo co se mi fakt jako líbí a chci to udělat pro sebe. Tak jsem nějakým způsobem začal hordit figurky, které se mi jako líbily. Objevil jsem starou hru, jako něco Heroclix, prostě Pokémon hru, podobný nějaký, takový systém, kde se točila, to měla fakt pěkný figurky, tak jsem si říkal, to si musím všechno koupit prostě. A pak jsem si nakoupil prostě, já nevím, šel jsem do nějaký galanterie, tam měli nějaký stromečky malý nebo tak, tak jsem všechno pokoupil. A pak prostě jednoho dne jsem se jako fakt jako nudil doma, měli jsme syna, byl covid, prostě říkám, tyjo, tak teď je možná čas vytáhnout ty 4 plný krabice toho krepu, co jsem nakoupil za posledních 5 let a dát to dohromady. Tak jsem to zkusil udělat, postnul jsem s tím svým na Instagram a někdo jako, že to je pěkný, za kolik, prostě, tak jsem byl jako, tak nevím, něco vymyslíme prostě a pak jsem jich vlastně na ty Vánoce udělal asi 8 nebo kolik, prostě a byl jsem z toho hrozně dobrý pocit. Tak jsem si řekl, že to jako je zajímavý jako Arts and Crafts projekt prostě a v té době během covidu já jsem netvořil vůbec cosplay, takže tohle to bylo jako moje kreativní vyžití, no vlastně a pak vlastně celý rok a půl se to teďka s náma táhne, 2 roky už to možná budou. Kluči, tak zabere jedna koule. To je hrozně komplikovaná otázka, jakože fakt se na to špatně odpovídá. No ta otázka je jako jednoduchá, ale komplikovaná bude asi odpověď. Otázka je jednoduchá, komplikovaná odpověď. Fakt se na to špatně odpovídá, je to nejčastější, na co se nás lidi ptají. Uh-huh. Jakoby.
A je vidět, že nejsem originální. No, vlastně možná je to druhý nejčastější, nejdřív, proč je to tak drahý. Ne, dělám si stranu. To je jako, ono to je jako komplementárně spojený, že jo? Většinou se obdělá 55 euro je ta otázka, kterou slyšíme první vlastně, ale... ale ta odpověď je trošku komplikovanější, protože prostě teď jsme se dostali do fáze, kde spousta tý jako výroby ruční je prostě jako trošku manufaktura, trošku monotónní. Prostě jeden den si vyrobíme prostě spodky koulí, další den si vyrobíme vršky koulí, pak si vyrobíme prostě nějaký další součástky, které jsou na to potřeba. A pak se třeba dělají tak krásná kreativní věc, co se vám na tom líbí nejvíc, to jsou ty vnitřky s tou trávou a tak prostě. Když se bavíme jenom o tom vnitřku s tou trávou, tak bych řekl, že jsem začínal třeba, že mi trval jeden, dvě a půl hodiny prostě třeba, jakože fakt jako jsem se s tím fakt jako piplal, prostě všechno se to vymýšlel, testoval nejdřív prostě a tak. Pak se to prostě třeba zkrátilo na hodinu a půl a teď bych řekl, že po těch dvou letech tak jsem schopný klidně jako třeba do půl hodiny vyplivnout jakože ten rak, který je fakt jako hezký. Ale jako fakt to záleží, co to je za figurku, co to je za prostředí nebo tak. Jo, prostě jsou tam jako různý cheaty, které používáme, když třeba potřebujeme udělat nějaký rychlejc prostě nebo tak, ale těžko se to počítá, protože tohle je půl hodina a ty by si řekl, půl hodina, za to chce prostě 12 stovek, ale nevidíš to, tam že... Tam spousta práce předtím. Ta manufaktura je úplně šílená, jakože třeba týden neděláme nic jiného, že jenom stříkáme koule prostě jako je. Máte, a předpokládám, že asi vlastně máte ještě nějaký jako plány dál, jako jak to nějak rozvíjet, nějaký osvětlování, cokoliv. No, máme jakoby verze, který svítí. Pramínky, tekutá voda, nevím, malá sopka v tom, cokoliv. Kámo, že asi máš nějaký jako idea, nějaký nápady, co, kam to směřovat dál tohle? Tyhle Arts and Crafts projekty, jakoby, co jsou v Artist Alley na všech možných konech, co znáte, tak jsou taková ta šedá zóna vlastně copyrightů, že jo, samozřejmě vlastně já nevlastním licenci na... Promiň, celý cosplay je mimochodem, no, jako šedá zóna. Tak jako cosplayři nutně s tím třeba nevydělávají peníze, že jo, vlastně. Hát na další to někdy, no, na to dáme pokec. Na prodávání printů třeba, jako to. No, každopádně, jako ještě odpověděl, jaký máme plány, tak... A jako naše plány jsou prostě jako jezdit na akce a jako odvádět pořád tak dobrou práci, jakou si myslím, že odvádíme, ale máme určitý jako směry, kterými se chceme jako posouvat v tomhle tom. Chceme dělat i jako víc věcí než jenom Pokémony, chceme dělat prostě jako nějaký Digimony a podobné jako věci. Já mám projekt, já mám úplně love projekt teďka, který si chci udělat přes Vánoce. Chtěl bych udělat pár kousků a uvidíme, jak to půjde. A hrozně miluju Beyblady. Mm-hmm. A nevím, jestli jste měli Beyblady, když jste byli malí? Když já jsem byl malý, tak... Tak byli dřevěný káči možná. Ale... Děkujeme. Promiň. Ale já jsem hrozně miloval Beyblady, když mi bylo těch 12, když to tady vyšlo nebo kolik, tak jsem prostě do toho byl úplně zaženaný. A hrozně se mi líbí. V době, kdy mě končila vojna. Hrozně se mi líbí takový ty, já nevím, jestli jste to třeba někdy viděli, rozložený jako Switch, Nintendo. Jo. Já chci tohoto udělat s Beybladema. Mě se to hrozně líbí, protože ten Beyblade má několik vrstev, takže to rozložit, dát si to hezky jako do nějakého rámečku a popsat tam ty jednotlivý díly. Tak to je něco, co chci zkusit. A pak mám ještě jeden projekt s Beybladema, to je takový podobný diorama jako Pokémon, akorát samozřejmě ne v kouli, protože to nedává smysl. Okay. To už ale trochu zavádí tím, že to je technicky jako malinko náročnější, než jenom dát, když to řeknu velmi zjednodušeně, než jenom dát figurku do pokébalu. Tak ono, to nikdy není jenom dát figurku do pokébalu, to hodně zjednodušuje. Jako ta práce zatím je fakt jako obrovská, asi proto to stojí, kolik to stojí, jo, ale už jakoby tuhle diskuzi na tu cenu a na tu práci jsem měl tolikrát, už jsem možná k tomu trošku letargický, ale... Je to dost práce, no. Já to bylo na začátku s Pokédemama taky, jakože to nezačalo tím, že bych, já jsem to řekl, jakože po 5 letech jsem vytáhl krabice, ale já jsem chtěl mít pěkný tlačítko, já jsem chtěl, aby ty koule mohly otvírat, protože já jsem to u nikoho jiného neviděl, teda kromě těch, co nás teďka okopírovali, tak jsem neviděl, že by se ty koule daly otvírat prostě. Všichni to zalepí elektrikářskou páskou a nalepí tam... Takový to srává pod židli z IKEA a tím to končí. A co se stane, když ten člověk si to odveze domů z toho konu a něco tam neštěstím upadne, anebo třeba ta tráva trošku pouští, prostě, tak se tam přilepí statickou prostě elektřinu a už to nevyčistíš prostě nikdy.
Ale jako, pokud opravdu je elektrikářská páska, to počas se prostě jako spuchří, nebo prostě jako odlepí se. Ta otázka, nebo to, co jsem se ptal, spíš směřovala jako právě k tomu technologickému postupu, nebo to, kolik té energie nebo času si musel věnovat tomu, abys to vymyslel tak, aby se to tobě líbilo. Hrálo to nepochybně roli, předpokládám, v rámci těch 5 let. No jasně, jako hrozně, jakože jako ta technologická tak to probíhá teďka ten rok a půl. A vlastně teď jsme přidali svítící terárko, že, který má funkční tlačítko a tam jsme pořád ještě za mě tak na 50% toho, jak to má vypadat, jakoby ten výsledný produkt, ale prostě najednou máš z obyčejný koule, která mohla být elektrikářskou páskou, tak máš kouli, kterou si můžeš otevřít, jsou uvnitř baterky, není tam žádný kabel, co by tam vedlo, prostě to můžeš držet v ruce a ono to svítí prostě. A funguje to tak, že zmáčneš tlačítko vepředu, protože jsme dostali takový nechtěný feedback od malých dětí, kteří chodí k nám ke stánku a to furt mačkají prostě a zkoušejí, jestli to něco dělá, že jo? A ono to nic nedělalo, tak jsem si řekl, a co kdyby to něco dělalo prostě? Takže jsme to teďka zkusili a jako funguje to parádně, no. Jsou oni dražší samozřejmě prostě, ale jako většinou zmizí jako první, protože jich nemáme moc. Vy jste krom Pokédoms teďka rozšířili vlastně podnikání ještě o jeden obchod, když to tak řeknu. Ty jsi to zmínil úplně na začátku. Jak se tedy obchod se soškama, jak si vede, jak se jmenuje teda, protože já to nedokážu vysvětlit ani. Náš obchod se jmenuje akihabarastore.cz. Je to vlastně část v Japonsku, je to část města Tokia, kde se prodávají ty collectibles a figurky. Hodně tam miliony obchodů prostě, který to prodávají, ty jenom chodí z jednoho do druhého a hledá, že to mají nejlevnějc. My jsme vlastně s tohoto není můj biznes, máme to s kamarádama, je to já, moje žena a další manželský pár, naši kamarádi Lukáš a já. A když jsme letos vlastně byli v Japonsku, tak jsme si řekli, že ty figurky jsou tam extrémně levný a tady v Čechách jsou extrémně drahý, tak zkusíme jakoby najít nějaký jako common ground prostě a prodávat je tady levněji než všichni ostatní, ale zároveň tak, aby jsme jako na tom třeba i něco jako vydělali. Našel jsem si prostě nějaký cesty, prostě svoje, to je podnikatelský know-how prostě, jak to sem dostat. A teďka prostě jakoby jsou na cestě jako další várky a budeme snad růst prostě a snad to prodávat i za cenu, která jakoby lidem neroztrhá peněženky na cucky. To je dobrý podnikatelský záměr. A tak to jakoby, já se budu asi opakovat, ale tohle to tak jako mám se vším, prostě nechci, já nechci vaše peníze, chci vaše peníze, ale ne tolik, prostě jakoby. Jakože prostě pro mě i byl bych jako 10 korun na produktu, když budu mít něco o 10 korun levněji, tak to pro mě jakoby záleží, protože záleží mi na tom, protože já sám mám takovýhle rozhodování. Jako Heureka pro mě dřív bývala prostě fakt strašně důležitý portál. Já jsem byl schopný si dojet přes celou Prahu pro něco, co bylo o 20 levnější, jenom prostě, abych tu 20 ušetřil. Prostě. Jsi ještě neznal cenu svýho času. No, neznal. Hlavně jako, že jo, lítačka byla zadarmo. Prostě. To už jsem měl zaplacenou. Prostě, takže. Rozumím, že ta cílovka bude asi v té kategorii, kdy jako ušetřit čas ve srovnání s penězma, bude na jiné úrovni lehce. To dává to smysl. Když jsi student, tak máš času dost, takže prostě hledáš, jako, kde co sehnat levněji zadarmo, nebo tak. Dneska pro mě asi jako nejcennější komodita, ty je čas. Jo, ale jo, chápu. To přichází s věkem, s zkušenostmi. Sakra, děkuju. Takže tak, no, figurky. Starý to mě, ale asi starý. Figurky, jenom abych to ještě dotáhnul, tady to téma, tak jsou něco, co mě baví, já sám mám spoustu figurek doma, prostě jakoby máme to udělané teďka tak, že máme prostě nějaký průřez s tím, co je teďka populární, o co se budeme snažit, chceme přidat i věci, které jsou třeba méně populární, nějaké vintage věci, i jako secondhandové věci prostě v budoucnu a chtěl bych rád jako nabídnout i potom službu toho, že nemáme co chceš, prostě tak nám napiš, my ti to seženeme prostě jako a to je něco, co vlastně jakoby teďka zvládáme. Je to způsobené taky dost tím, že už několik let studuju japonštinu prostě a tohle to mě k tomu dokopalo, že jsem dokážu si to najít sám teďka prostě i přesto, že neumíme kanji, protože mě moje japonštinářka k tomu nebyla schopná dokopat, tak i tak prostě jsem schopný svojí japonštinou 5letýho dítěte říct, co potřebuju prostě dost často. A věřím, že to zase na ty prodejce působí asi lépe. Máš tam nějaký oblíbený kus jako z toho, co jste zatím měli? Jo, můj nejoblíbenější kus je pryč už. To byla ta Jujutsu Kaisen Gojo koule, velká popcorn bucket. Já jsem to viděl na TikToku a hrozně jsem to chtěl. Koupil jsem si jednu pro sebe a když už jsem tam byl, tak jsem tam vzal nějaký jako ještě na přeprodej a to bylo fakt skvělý. Ale teďka máme momentálně fakt nový drop v Bleache, který je jako mi hodně blízko.
jestli mě máte na Facebooku v přátelích, tak většina mých profilovek jsou nějaký jakoby manga stránky z Bleache nebo věci, co jsem já sám nakreslil z Bleache, jakože Bleache mi fakt hodně blízko. I přesto, že ho nekosplayuju zatím, tak jako je to to anime jak skoro jak cyberpunk, prostě, jakože style over substance, že to prostě víc stylově vypadá, než že by to nutně bylo nějak hluboký, ale to mě hrozně baví teďka poslední dobou. Nebo už poslední třeba 10 let. Poslední dobou 10 let. Rozumíme. Upřímně říkám, nevím, kdy tahle epizoda vyjde, nicméně jsem to viděl dneska správně na Instagramu, velmi čerstvě. Máte nějakou soutěž? Máme giveaway o figurku Nezuko, no. To jsme si vymysleli, že to bude jako takový ten klasický, tak jak natáhnout nějaký followery a dostat se trošku dál. Vlastně, jakoby, a to jako podle mě na tom není nic jako špatného, prostě přiznat, že jako giveaway nebo soutěže nebo něco podobného je takový to, co ti k tobě dostane lidi, kteří si potenciálně potom něco koupí. A vlastně, no. Jako reálně ta strategie fakt jako funguje. Je to možná jako nejlevnější influencer marketing, ale nejlevnější jako marketing, pokud nechceš používat marketingový tooly, jako aby ti někdo vyskakoval sponsored linku nebo tak. Jako upřímně, jsou Vánoce, kolik teďka vidíte reklamy na sociálních sítích, prostě jakože já jsem tak přesycenej, prostě jakože nebudu jmenovat, ale prostě jsem přesycenej všema energetickýma práškama a všema prostě přípravkama na moje vousy a na vlasy a na koule, prostě jakože miluju ty brandy prostě, ale tyvo, je to fakt hodně teďka jakože. A já moc nechci být jeden z těch, jako aby jsem na tebe vyskakoval vode všetě a to tě otravovalo. Prostě, já na to jako člověk z marketingový firmy nebudu Dobře, to možná bude lepší. Ale musím říct, že Vánoce jsou naše samozřejmě nejzásadnější období, respektive pro naše klienty. Zapomněl, takže... že jsi vlastně v oboru. Sakra. S tím, kolik chodí denně na obchod lidí, nebo s tím množstvím lidí, který se potkáš, máš jako nějakou funny příhodu, která ti utkvěla v paměti? Která není s náma dvěma. No, třeba jednou jsem čekal na týpka prostě půl hodiny, aby se mohl vyzvednout. Naštěstí jsem zrovna pracoval asi do půlnoci ten den, takže pohodě. Je tam spousta jako zážitků, ale většinou to není jako z cosplay komunity, což je vtipný, že jo. Když jsme vlastně otevřeli na tom Olšanském náměstí, tak vedle nás byl charitativní sekáč, kam chodili dost často jako lidi bez domova. Prostě pro v zimě hlavně čaj, prostě grog zadarmo, nevím, grog asi ne, ale čaj a vodu a nějaký to oblečení prostě, protože vždycky dostali snad tričko nebo mikinu nebo co potřebovali v ten den. No a od té doby se tam není. Tak chodili k nám jednu dobu, jako fakt dlouho prostě. A jakože jednou tam prostě přišla paní a chtěla mi prodat vysavač prostě, že jestli jako to, a já říkám, ale já nejsem jako ten sekáč, já nejsem ten second hand, co tady byl, prostě jakože já nepotřebuji váš vysavač a ona, a nemůžete jim toho tady nechat, a už tady nejsou, prostě jakože, a tak se vrátila další den, jestli to jako zkusit znova, prostě jestli ho se nevezmu, vysavač prostě. Nevzal jsem ho, to bychom asi neprodali, to není jako sortiment, prostě. To by byla příjemná pointa, jako, ale máme díky tomu na obchodě nový vysavač. Jako disclaimer, jako mě samozřejmě lidi bez domova nevadí, prostě já bych byl rád, kdybychom žili ve světě, kde lidi bez domova neexistují, ale nebylo úplně jako příjemný, když jako jsem očekával zákazníky, co mě nechají tisícovky a většinou to byl prostě nějaký pán, co si spadl dveře, prostě, protože si myslel, že si jde pro čaj zadarmo. Eva v zimě zahřeje. Horko vzdušky prodáváme. Ne, jako reálně, teďka jako bez vtipu, tak jako prostě já si nemám asi jako že žádnou negativní zkušenost jako se zákazníkem. No, mám, minulej týden, předminulej týden, přišel klučina si vyzvednout nějaký věci, začínající cosplayer, a pak mi přistalo 3hvězdičkový review, a na magnety asi, jakože to jako nebyly dost silný, nebo já nevím, prostě jakože, to jsem moc nepochopil, no, to jsem takový trošku smutný z toho, že jako, týpek si objednal ráno, já jsem to hnedka připravil, odpoledne si proto přišel, že úplně jako nulový jako čekací čas, prostě nejlepší cena na trhu, a druhý den prostě 3hvězdičkový review prostě z 5, že jo, a úplně to, co jsem udělal špatně, to nějak nechal. No to mě taky zajímalo, co se dává, jako můžeš mít špatnou zkušenost s magnetama, vole. Takže když občas vidíte jako nějaký review na nějakým produktu, tak třeba tady ten kůž. Dali k sobě blbě, no. Jo, no, je to možná, nevím, co jsem udělal špatně, ale každopádně to napravím kdykoliv. Dobrá,
Takže cosplay, podnikání, de facto ta geeky část a pak potřeby pro cosplay tě živí. Ve srovnání s tím, kdy jsi musel jezdit týdně po konech, po zahraničních událostech, živí tě tohle lépe? Je to lepší cesta? No určitě, jakoby je to podle mě méně stresující. Jakože podle mě existuje nějaká míra toho, kam se můžeš dostat, nějaký, já nevím, jaký je český slovo pro threshold, prostě nějaký jako nějaká hranice, horizont prostě toho, jak jako slavný seš, aby si tě zvali a platili ti honoráře, anebo jako jak dobrou práci odvádíš, abys byl třeba najímaný podobně jako Maul, prostě jako by promotér nějakýho brandu, a tam se pak můžeš živit jenom tím promotérstvím, prostě tím cosplayováním jako takovým. Ale tady u nás v Čechách toho asi jako nikdo není schopnej. Samozřejmě prostě je pak ta strana OnlyFans modelek, který jsou prostě schopný se živit cosplayem. Pak jsou tyhle ty jakoby cosplay promotéři, což prostě jsme v podstatě, kdyby se jezdili jenom na akci jako mistrovství České republiky nebo něco podobného, kde za pár šupů prostě jako děláš jako glorifikovanou hostesku, tak tím se neuživíš. Takže bys musel jezdit do zahraničí někam, to je hrozně těžký, to jsem si zkusil letos, prostě jakoby není to úplně sranda čtyřikrát za rok někam letět prostě jakoby a mít vždycky kostým prostě vyčištěný, perfektní a být tam týden tvrdě pracovat, jakoby taky to není úplně jako jednoduchý, i přesto, že to je jako něčí sen, ono to je takový to, až budete mít dost peněz, tak pochopíte, že peníze nejsou všechno, jakože každý jako, nebo spousta lidí by chtěla to, co jsem třeba já zažil letos, prostě jsem letěl do Ameriky třikrát, prostě jako spojoval jsem tam. Když se vám to příležitost naskytne, tak to zkuste prostě, ale jakože možná bych řekl, že ty peníze ani za to nestojí. Byla to skvělá zkušenost, byly to dobrý peníze, bylo to úplně úžasný nebo tak, ale nevím, jestli bych to chtěl dělat jako práci. Jakože reálně, nevím, jestli bych to chtěl dělat jako práci. Takže to je jakoby tady ta část a já jsem si prostě zvolil tu část, nebo možná jsem si ji zvolil, protože tady nebylo dost příležitostí. Já si myslím, že v Česku bohužel zatím není dost příležitostí na to být full-time cosplayer, jakože nosit kostým. Tak prostě ten obchod, no, jakože a to, že máme nějaký další jako podnikání, jako jsou koule nebo figurky, tak to je spíš něco, co mě jako bavilo a co si jako zkoušíme. Jakože nutně to není o tom, že by nás to jako nějak živilo, ale hrozně to pomáhá tomu, aby vždycky třeba koule nějakým způsobem pomůžou nakopnout zase nějaký jako produkt na cosplay shopu nebo tak. Jo. Je to teďka, jakoby můj život je takový jako stroj, který prostě všechno do sebe tak nějak jakoby musí zapadat, aby to jako dobře fungovalo a jedině díky tomu jakoby jsme schopni se uživit a ještě nějakým způsobem růst. Zase, chápu, že vlastně ten obchod tomu dává jakoby tu base toho a poskytuje ten prostor testovat ty další věci, přesně, jako jsou právě přesně. Koule, jako figurky a je tím pádem pak jakoby ten prostor na to dělat nějaký test, spálit se a tak, prostě je tam ten base v podobě toho obchodu, který je relativně konstantní, samozřejmě jako podíhá třeba nějaký sezonalitě, nějakým vlivům, ale v zásadě jako dělá ten hlavní biz. Jo, jako mohli jsme to oddělit, jo, mohl bych být jako tajemník, prostě mohl bych být tajný a nespojovat se prostě s Akihabarou nebo prostě i s Koulem, mohl by být face někdo jiný, ale mně přijde, že když už máš třeba nějakou platformu, tak je dobrý jakoby ji využít k tomu, zapromovat i další. Toto místo. Já jenom doufám, že to nikomu nevadí osobně, jakože třeba jako teďka skrz svoje kanály promluvu si tři svoje biznesy, jakože není to podle mě. To určitě nevadí. Děkuju. U nás v republice je tak 4-5 lidí, kteří vlastně fungují víceméně jenom z těch komisních prodejů. Vytvoří kostým a prodají ho dál, nebo vytvoří kostým na zakázku a prodají ho. Je tohle cesta, jak se dá živit cosplayem? Podle mě to jako docela cesta k vyhoření. Jakože z mojí vlastní zkušenosti, nevím, čím to je, ale já prostě ty zakázkové jako výroby téměř po každý úplně nesnáším. Protože ten deadline je vždycky krátký, je za to vždycky málo peněz, nikdo ti s tím nechce pomoct nebo tak. Jakože nevím, jestli jste tam v mý skupině, ale existuje na Facebooku chat tvůrčí skupina Romana Pivce, kde jako nahazují prostě různé jako zakázky prostě lidem, možná i některým, o kterých teďka jakoby zmínil, a vlastně nikdo se o to nikdy nepřihlásí. A já si říkám, tyjo, to jsou docela jako peníze, které se válí na zemi a možná kdyby jako někdo takhle sbíral všechny ty zakázky, které já tam sem tam hážu, anebo vznikl by nějaký komunitní chat, prostě kdyby bylo víc lidí, kteří takovéhle příležitosti dostávají a posílali je dál, pokud je sami nechtějí plnit, tak by se tím jako jeden
dva lidi, anebo třeba ta tvůrčí skupina, dokázali jako nějakým způsobem jako uživit. Těch zakázek je relativně dost prostě. Jo, jakože no, bylo jich dost, je to sezónní a tak. Ale neznám nikoho, kdo by vyloženě se tím živil, jakože by si splácel jako jídlo, byt prostě a všechno. Jakože podle mě to je vždycky jenom, že třeba, nebo OK, Vicky. A určitě je to pro ní jako ten největší příjem. Tam hlavně figuruje to Etsy, který teda nás umělce okrádá o strašné peníze, ale zase je to platforma, kde máme tam prodej, kterým bychom se nedostali bez té platformy, takže vlastně to je stejný jak platební terminál kartou. Lidi u sebe nejčasto nosí cash a dost často, když máš platební terminál karetní, tak si koupí spíš, než kdybys ho neměl. Prostě, jo. Tak kdybys neměl Etsy, tak ty lidi tě nenajdou, nekoupí si, když máš Etsy, tak si to koupí, i přesto, že ti to vezme nějaký procento, stejně jako ti bude platební terminál. Prostě. Ale já sám bych to třeba dělat nechtěl teďka. Já beru zakázky jenom, když je nikdo nevezme a já vím, že jsem schopný to udělat relativně rychle a kvalitně. Já nechci dělat nekvalitní práci. Jakože asi jsem neodevzdal nikdy žádnou zakázku, za kterou bych se styděl. Odevzdal jsem zakázky, které by potřebovaly víc času, ale už tak byly po deadlineu. A to jsou třeba práce s reklamníma agenturama. Některé tvé práce se objevily v reklamách, ty, a nevím, můžu jmenovat? Data Art. HBO. HBO. To nejsou úplně jako malé firmy, když to tak řekneme. Je to na referenci dost často. Pořád to není na to, aby se člověk uživil, ale... Ne, asi ne. Jakože, kdybys byl velmi skromný, jakoby, a bydl s nějakým podnájmu s pěti dalšíma lidma, tak možná, jakoby, ale... S těma, co by to s tebou tvořili. jo, přesně. Tyhle cosplay doupata už tady byly. Zdravíme do Brna. jakože, pokud se budeme bavit jako v reálných číslech, ať si to lidi jsou schopní jako líp představit, tak, v řádech třeba. No, jenom v řádech. Tak jakoby, když máš nějakou takovouhle zakázku, jakože třeba celý kostým, nebo je reklama, že chtějí prostě nějakýho herce, prostě tam to bylo třeba Leoš Mareš u HBO prostě, nebo on to bylo přes Social Park a Jirky Krále, že? Tak chtěli prostě herce oblíknout do kostýmu, na ně chtěli kostým. A teď jako v řádech ti nabídnou prostě něco mezi 10 a 50 tisíce tady v České republice. Jo, a kolik takovýhle kostýmů za měsíc dokážeš jako vyrobit, víš co, vlastně. Jakože pro mě to bylo... Vlastně... Bavíme o práci nebo komplet, takže si odečítáš materiál? No, dajte celý, dajte třeba, nevím, no, dejme to vrchní část, jako dajte pade a ty si ale najednou dal vlastně ještě třeba 20 za materiál, no, to ti zběre 30 prostě. A 30, ano, dá se žít, prostě úplně jako, je to těsně pod pražským průměrem, spousta lidí z toho žije. No, počkej, 30, jasně, teda tak jako, spojíme o tom, jako furt něco musíš odvíst a tak dále. No, jasně, jo, jako, máš sociálku zdravku, že to děláš, jasně, jo, jako, že na živnost, že jo, prostě a tak, teď ti zbyde mnohem méně, to je jasný, že jo. Tak třeba jako tak tři dělat takovýhle práce měsíčně. No, spíš jako minimálně 1,5, aby si vůbec přežil, jako ne. A teď se stane, že jeden měsíc nedostaneš a co budeš jo, dělat prostě. A hlavně pro průměrného cosplayera, teďka tohle spíš referuje jako na naše posluchače. Uvědomte si, jak dlouho vám trvá vyrobit kostým. Vyrobit kostým v takové kvalitě, aby byl dobrý na videu, nebo respektive v té reklamě. A aby ho mohl nosit Leoš Mareš. No, zkuste tam skrýt nedostatky. To je prostě, vy ten kostým jste ve soutěžní kvalitě de facto. Tam musí skrýt no, pozor s tou soutěžní kvalitou. Jakože byl jsem u spousty natáčení, kde jako ten můj kostým, který jsem já vyrobil za týden, vypadal jako nejlíp z těch věcí, co tam měli. A to bylo jako dost ostatní věci byly jako od jiných jako umělců. Nebo to to si já myslím, no, že jako naopak právě natáčení a to víme i, že přesně tvorba videa nebo fotografie, tak ta naopak jako skryje spoustu věcí. Jo, To skryje ten postproces. Přesně, jako tady u většiny našich hospodů. Ale takže to není samozřejmě, že tam přijde nějaká porota a bude řešit, jak to jako vypadá zrovna na Leošovi. Ale
Jenom jakoby, abych to asi jakože takhle nerozevíral asi už jako dál, jakože zkráceně se podle mě je fakt těžký se živit třeba reklamní tvorbou, prostě jakoby i přesto, že třeba teďka se tady objevil můj už kamarád, prostě Tobias Equipment, který je fashion designer, který dělá jakoby teďka spoustu věcí pro rapery, reklamy, prostě ostatní umělci a tak, oni ho mají rádi, protože dělá fakt jako svoje vlastní designy a to a podobně a teďka má kolaboraci s Porsche třeba, to je super. Někdo takovýhle, kdo si vytvořil to jméno mimo jenom cosplay komunitu, dostal se ven z toho kruhu, jasně. Tak jako on ani jako není cosplayer, on je prostě fashion designer, tak si najde tu klientelu díky tomu, jakoby, jakým způsobem se propeluje ta jeho kariéra, že jo, prostě objevíš se v, já nevím v čem, Esquire nebo v čem to bylo, v nějakém časopisu, jako muž roku pro design, já nevím, teď si nejsem jistý, ty ho urazím určitě, ale prostě jsi tam, najednou si ti všimne někdo jiný, najednou děláš pro Bena Kristova jako s tím, jakoby, najednou děláš prostě pro jinýho rapera, ten z 20 tě najde, tady Emma Smetana a jedeš. A když se ti tohle povede v cosplay, najde si tě HBO, prostě, nebo Social Park, prostě třeba, a Social Park bude dělat další reklamu. A najednou, jo, my jsme měli toho dobrýho týpka, který doručil na čas, bylo to levný a to, tak asi by se s tím dokázal živit, prostě. Ale je to fakt těžký, podle mě. Fakt hodně těžký, protože ty sám si budeš muset hledat ty zakázky. Oni nepřijdou za tebou, jakoby každý měsíc, prostě tři samé od sebe. No báno, je to prostě o nějaký jako pak kontinuitě a to udržet v tom biznesu je asi jedna z těch nejtěžších věcí a tím pádem naprosto chápu, proč ten base u tebe tvoří ten obchod a to je jako naprosto legitimní. Jo, jako fakt zakázková tvorba u mě osobně tvoří, jo, u mě osobně je jenom o tom, že chci někomu vytrhnout transpaty. Jakože mi volá nebo píše nebo vlastně komunikuje se mnou někdo, kdo už nemá jako jinou možnost většinou, jako neřekl bych, že jsem poslední v tom řetězci, ale většinou to je o tom, že já tomu člověku řeknu, ale tohle to vám jako nikdo za týden neudělá, vlastně jakože a on, já mám peníze a já tohle peníze nespraví, vlastně to vám nikdo neudělá, jenom já jsem takový blázen, vlastně. Každopádně my jsme rádi, že známe blázna jako ty, který to když tak v nějakým rychlém čase udělá, takže když bude nám hořet koudel někde, tak víme kam se ozvat. Přesně, já pomůžu, když můžu. Ale ještě takhle trošku bokem, jako fakt velký respekt těm lidem, o kterých vím, že se živí tím vyráběním těch propek. Yeah. Jakože jedna teda, že je ve Venezuele, kde dělá ty Thor Armory, že jo, vlastně, a ta druhá, vlastně naše kamarádka Vicky, tak ta jako to střílí úplně neuvěřitelně, to je jako jeden z nejvíc talentovaných lidí, co jsem kdy poznal, takže jako velký respekt, že se tím dokážou živit a jejich práci úplně jako naprosto obdivuju, jako obou dvou vlastně. Že jako tohle to, pokud se tím chcete živit, prostě jakoby, pokud třeba k ním zlížíte taky a chcete si to zkusit, tak tohle to jsou ty vzory, kterým jako zlížit ke mně rozhodně ne, teda, jakoby, ale k ním, podívejte se, jak to dělají oni to dělají fakt dobře, prostě zkuste to tam začít na malých věcech, vyrob si odznáček prostě z nějakého populárního anime, něčeho, na tom začíní, prostě pak třeba, nevím, nebo třeba lidi, co dělají paruky, úplně naprosto obdivu, prostě Christine Uši, to dělá úplně Usagi, dělá krásný paruky, prostě, jo. Tím bych se chtěl živit, prostě, jako. Přesně, paruky jsou oblast, jako, kterou si nedokážu představit, kolik, už jenom třeba poutkování, nebo prostě, jako, blbé nastylování. Mám problém s vlastníma vlasama, ty jo. Já mám fakt jako obdivuju tyhle lidi se specializací, prostě, jako někdo by mohl říct, že jí mám taky, ale to není pravda, já jsem takový, já ten saying, jack of all trades, já mám od všeho trochu, prostě, jakože, nic pořádně, jo, takže obdivuju lidi, kteří umí něco fakt dobře. To myslím, že to jako bohatě zodpovídá na naši otázku, jak se dá cosplayem živit, jestli se dá cosplayem živit. Romane, my ti moc děkujeme za to, že jsi tady za náma dneska zastavil, že jsi s náma spolupovídal. Moc děkujeme. Jo, já vám taky moc děkuju, tady to bylo fajn. Bylo fajn si konečně popovídat o věcech, které nikomu jinému říct nemůžu a nikomu jinému nezajímají. Děkujeme Romanovi, našemu hostovi. Děkujeme Tomovi, který tu tady s náma přežil. Ahoj. To byl ten prostor, kdy jste měli děkovat mě. A my se na vás budeme těšit zase za 14 dní. Mějte se hezky. Ahoj. Čau. Čau.